poprosím, aby sem šla poslední autorka, a to je přijde Kateřina Rutčenková, která bude číst z knihy Amálie na nehybnost, nominované v kategorii Palm knihy Litera za prózu. A porota o téhle knize píše: autorce se podařilo uchopit individuální příběh Amálie literárně poučeným způsobem a vypovědět tak o generačním přechodu mezi paletou životních možností a zklamáním, že se neuskutečnili. V posledku pak Amálina nehybnost není textem o bezdětné ženě, ale o úloze rodičů v dospělém životě potomků. Suverénní literární výpovědí o životě je muž by větší míra suverenity prospěla. Kateřina Rutčenková a Amálina nehybnost. Tak to vemu od začátku. Amálie a její nehybnost. My laziness is my fortune. Amálie leží už třetí den v posteli v letenském bytě a nemá chuť se pohnout. V pátek večer, když přišla z práce, se uložila ke spánku, ale v sobotu ráno ji nenapadl žádný důvod, proč by měla vstát. Záměrně znovu a znovu upadala do spánku, dokud to šlo, ale v 11 už znovu usnout nedokázala a tak zůstala ležet a koukala do stropu. Strop byl bílý a nic se na něm nedělo. Přemohla ji naprostá lenost, dosud nevídaná letargie, jako by se její života schopnost sebrala a s batohem odletěla na exotické místo a ji schválně a zlomyslně nechala tady samotnou. Ležela nehybně v posteli a zírala pro změnu na obraz, jejž namaloval kdysi její děda. Zátiší s lepkou, karafou a vínem, sklenicí a kartami. A nemohla přestat myslet na nehybné tělo svého otce. Nos jejího otce. Když Amálii ten den před 2 lety máma zavolala a řekla, že táta asi umřel a brečela, Amálie brečela hned taky. Umřel asi. Ještě je tedy naděje, že se někdo zmýlil ve zhodnocení jeho tělesných funkcí. Oznámení tohoto druhu přicházejí zásadně telefonem. I mámě to předtím zavolala příbuzná tátovi třetí ženy. Amálie čekala až do večera, že jí máma zavolá, že to asi byl ve skutečnosti omyl, planý poplach, že je jen v nemocnici a už se probírá. Ale telefon mlčel. Člověk pevně věří, že jemu se to nestane. Rodiče nikdy neumřou, ti jeho ne. Když někdy známí mluvili o smrti svých rodičů, pomyslela si, to je ale blbé, zní to tak staromódně, splihle. Představit si umírat svého rodiče je stejně těžké, jako představit si ho souložit. A ze všeho nejméně s druhým rodičem. A pak je to tady. Je neděle jako každá jiná, březnová neděle. 3 dny po svých 63. narozeninách si táta zbalí aktovku, nářadí a náčiní a jde k babičce z jeho třetí rodiny malovat pokoj, aby v něm mohl bydlet jeho nevlastní syn se svou přítelkyní. Tak to prý bylo. Dozvědí se později od té cizí babičky, která zavolá sanitku. Táta si dá kafe a buchtu od babičky, pak se mu najednou udělá špatně. Musí si sednout do křesla. Natáhni se, říká babička. Zkusí se natáhnout, ale není to lepší. Zase si sedne. Pak se začne v křesle hroutit. Hroutí se, hroutí a babička volá pohotovost. Táta chce něco říct, ale neartikuluje. Aorta už praskla. Přichází synovec a zkouší tátovi masírovat srdce. Přijíždějí záchranáři a zkouší ho masírovat, dávají mu kyslíkovou masku, přijíždí jeho třetí žena, ale už je moc pozdě. Během půl hodiny je po všem. Prý. Amálie si to neumí představit. To hroucení jejího táty, který ji volával na narozeniny a ptával se setrvačným vtipem i odpoledne. Nazdar, nespíš? Nebudím tě? Věděl, že Amálie málo kdy vstává před 9. Tak a je to. Bez přípravy, bez rozloučení,
Nestihl si nic uspořádat, leží si mrtvý na koberci uprostřed dalších životních plánů. Amálie si zkouší představit jeho umírání, ale nejde to. O smrti víme jen z doslechu, protože nikdy nejsme u toho. Mrtvoly jsou okamžitě uklizeny a odneseny. Nevíme kam, ani jak se tvářili ve chvíli smrti. Víme jen, že už nám nezatelefonují. Proč prasklo tátovi srdce? Co měl zrovna na srdci? Říká se, že mužům praská srdce, protože museli v životě potlačit tolik citů. Nesmí plakat veřejně, ženy za ně odžívají jejich citový život. Vybavila se jí ta fotka. Její rodiče, tehdy mladí a štíhlí, v kovové loďce. Otec drží vesla, před mámou sedí Amálien starší bratr, tehdy asi dvouletý. Ona na té fotce není, je to fotka ze světa, v němž zatím nebyla. A ukazuje ručičkou do dály. Všichni se tím směrem dívají, máma se usmívá a je dosud krásná. Rodiče jsou mladí, plný naděje, řeklo by se, kdyby dnes člověk nevěděl, že jejich manželství od začátku spělo ke konci jako všechno, co jednou začne. I když ten konec trval 15 let a mezi tím se ještě stihla narodit Amálie. Teď byla neděle, Amálie ležela bez pohybu v posteli, pozorovala bílý strop a nepřestávala myslet na otcovu radost z nové vany, kterou jí asi před 10 lety ukazoval ve svém posledním třetím domově. Velká masážní vana s tryskami. Taky myslela na jeho radost, když našel před pár lety novou práci školního inspektora. Myslela na jeho nehybné tělo na koberci ve vztahu k nové vaně s tryskami a jeho nové roli inspektora bezpečnosti provozu školy. Myslela na fotografie, které pořizoval digitálem docela nedávno na křtu své praneteře. Stavěl se v kostele na špičky se vstaženou rukou s foťákem, aby ceremonii vyfotil přes hlavy ostatních. K čemu mu ty fotky pro čas života, který mu tehdy zbýval, asi byly, přemýšlela Amálie. A proč si vlastně fotil relativně cizí dítě on, který ji jako malou tak snadno opustil? To kvůli jeho odchodu se Amálie zapsalo do duše, že mužům na dětech nezáleží. Že děti jsou pro ně důvodem, aby rodinu opustili. Myslela taky na jeho nos, co s ním teď asi bude. Přemýšlela o nosech, o těch chrupavčitých výčňalcích, činějících do euroamerického prostoru, a v Ázii činili o něco méně, o živoucích dutinách všeho živého, jimiž do poslední chvíle do útrop proudí vzduch, ale z kterých později na lebkách, když jsou ponechány pod zemí, dnes bude nic než hrůzyplný otvor. Myslela na nos svého otce ve vztahu k otvoru v jeho lebce, který by se znovu stal, z nosu stal, kdyby neměl být spopelněn, zatímco sama ležela v sobotu odpoledne v posteli a hleděla na nehybné, do nehybného stropu svého bytu. Někdo zvonil u její dveří a ona neotevřela. Snad nehoří, pomyslela si. Poslední dobou, ať se Amálie podívala, kam chtěla, viděla jen příběh ústící do rozkladu. Ve středu byla na vernisáži výstavy jednoho známého a zatímco ji ostatní obdivovali, ona si představovala, jak umělec dávno upadl do zapomnění a z historie ho vytlačili jiní. Viděla roztomilé dítě a hned si představila v rychlosti jeho růst, dospívání, jeho novou rodinu, nějaký potenciální pracovní vzestup, zestárnutí, penzi a smrt. Pozorovala různé projevy lidského úsilí, které ji často přiváděly k úžasu a nedokázala pochopit, co všechny tvory pohání k těm nutkavým činnostem, jimž vyplňují svůj vymezený čas. Pozorovala, jak se v jejím bytě vždy po určité době hromadí prach ve stejných koutech, stírala ho rukou a smívala do dřezu. Nevěděla, proč má její prach narůžovělou barvu. Znovu a znovu si pod sprchou umývala vlasy, které nechtěly zůstat čisté na pořád. Myslela na Sylvie Plath, která si ze stejného důvodu jednoho dne přestala vlasy mít úplně,
Sestoupila do sklepa svého domu, kde si vlezla do plastového pytle a spolikala spoustu prášků. Když se jí v nemocnici ptali, proč to udělala a proč si vlastně přestala mít vlasy, odpověděla: chtěla bych všechno udělat jen jednou a mít od toho už navždycky pokoj. Přesně tohle si Amálie přála. Ale neměla nejmenší chuť kupovat si kvůli tomu plastový pytel a léhat si v něm do sklepa. A tak jen ležela v posteli. Najednou bylo pondělí a měla jít do práce, jenže k tomu nenacházela sílu. Zazvonil telefon, který už tak dlouho nezvedala. Nejdřív volala máma, nezvedla to. Pak psal Marek, neodpověděla. Teď volala její šéfová. Amálie to zvedla. Přijdeš dneska? Byla zvědavá. Není mi dobře, říká Amálie. Musím k doktorovi. Vyležet se. Zavěsí a dál hledí do bílého stropu, pozoruje prach ve stovce záhybů zdobené dřevěné almary, spínající se nad postelí. Otec byl ze 4 dětí druhý nejmladší. Amálie myslela i na nehybné tělo své tety, otcovi mladší sestry, která se 3x v životě pokusila o sebevraždu. Když ji na podruhé zachránili, zapřísáhla se, že příště už se jí to povede. Jednoho dne v zimě, asi rok před tátovou smrtí, ve svých necelých 60 letech, odešla z domu a nevrátila se. Její muž po ní vyhlásil pátrání, v televizním pořadu ji vyzýval k návratu domů, protože se předtím pohádali. Až později se zjistilo, že tehdy odešla do lesa, zapila prášky alkoholem, lehla si do sněhu a usnula, tentokrát zdárně navždy. Až na jaře, když začal slézat sníh, ji našli houbaři. Tak mě to asi trochu odlehčím. Jo, já jsem chtěla si přečíst tady tu, protože už tak je tady jaro, tady je taková jarní pasáž. Jo. Ten rok začalo jaro s dosud nevídanou silou, zdálo se jí. Ptáci se pářili, hnízdili a řvali jako šílení. Rojili se mravenci, vzduchem poletovalo chundelaté pápěří, nesoucí drobná semínka, zárodky obrovských věcí. Magnolie vybuchovaly marnotratně naddimenzovanými květy, akáty byly obaleny trsy květů a vylévaly do prostoru kýble lipově medové vůně, co omračovala kolem jdoucí a lákala včely k klačnému obědí. Na prvním společném obědě ve třech zřejmě poprvé v životě pochopila a zažila tělesně, co obnáší výraz být zasažen amorovým šípem. V jednu chvíli se totiž zadívala na Laseho tvář z polovičního profilu s jeho potěuchlým polovičním úsměvem a cítila všechny fyzické následky pohledu na něj. Sevřelo se jí srdce, načiž se zběsile rozbušilo, zatajil se jí dech. Podobalo se to stavu těsně před omdlením, jen navrch přikořeněnému chvěním rozkoše. V tom zadržení dechu se zastavil čas. Šíp je zasáhl přes tu přímo do srdce silou dětské pistole, vystřelující gumové přísavky. Plam. Přisál se, vrostl tam a bylo hotovo. To je úvod vlastně jednoho vztahu Amálina, který nedopadne. Podobně jako mnoho dalších. Přesně tak. Tak ještě tady jeden bych začala ještě. Děkuji. Jo, tady. Toho měsíce to je kapitola Arian a japonský svět. Toho měsíce taky poznala Ariana. Arian se jí na první pohled líbil. Lukase ani Laseho ničím nepřipomínal. Černé vlnité vlasy, mužně řezaná tvář, hluboký hlas. Téměř karikatura mužnosti. Kde se takový uhrančivý zjev bere v tomhle přebraném světě literatury, kde už každý každého zná a všichni, kdo mohli, už se všemi, co chtěli, něco měli.
Ve světě mužů citlivých až přecitlivělých sedí v kavárně Far Away mezi diváky muž už od pohledu mužný. Zřejmě k němu vyslala pohled a on ho zachytil. Dal se s ní do řeči. Měl praktickou, docela nudnou, leč výdělečnou práci. Trubky, vzduchotechnika, technické zařízení budov. Na první promluvení ji nijak zvlášť nezaujal. Příjemný, ale příliš praktický, přímočarý, možná i jednoduchý na její vkus. Místy trochu přízemní humor. Měla ráda muže komplikované, zahloubané, intelektuální, s nějakým vnitřním zádrhelem, umanutostí. Za pár měsíců se náhodou potkali znova na jiné akci. Těšilo ji, že se s ní zase baví. Jak se má? Ptal se Arián. Složitě, odpověděla. Právě se rozchází po 5 letech. On taky složitě, řekl. Právě se rozvádí po 20 letech. Hle, zbystřila. Široko daleko jediný muž, zároveň od pohledu žádoucí a zároveň nezadaný. Její vrstevníci jinak byli všichni dávno obtíženi manželkami, partnerkami, dětmi v počtu 2 až 5. Jeho 2 děti už byly téměř dospělé. Co s nimi po rozvodu bude, ptala se ho. Buď je zabijeme a sníme, řekl a čekal na smích. Tohle ale vůbec není vtipné, pomyslela si Amálie a bez hnutí brv na něj hleděla. A nebo si je budeme střídat, dodal. Zdali pak umí vařit, zeptal se jí překvapivě. Ještě před 20 lety by na takovou otázku pohrdavě odfrkla a utekla před mužem, vysílajícím nebezpečné signály přesvědčení, že ženy patří k plotně. Nedávno ale zkoušela 6 hodin pečenou kachnu. Pozvala na ní Marka snad v podvědomé snaze zvrátit rozchod, který vyvolala. Umím kachnu, oznámila triumfálně. Pomyslela si, chceš-li muže, který za něco stojí? Zjevně žije zodpovědně, aktivně, netřebídu z nouzí a nežije pasivně jen v myšlenkách jako tolik literátů, musíš se taky vytasit se svou ženskou troškou do mlýna. Kachnu báječnou s obojím zelím i obojím knedlíkem vykreslila živě svůj um. Oblízl se. To by si dal. Jeho žena výborně vařila, jenže se právě odstěhovala. Posteskl si. A když se loučili, řekl, že by tedy někdy rád zašel. To je už dost intimní, bránila se takovému horlivému nájezdu. Nejdřív by se snad měli pomalu poznávat, pomyslela si. Povídat si, přibližovat si, přibližovat se, schůzky po kavárnách, kinech, procházky. Pozvat muže na kachnu, tedy do svého bytu, nechat ho překročit své hranice, to se v podstatě rovnalo pozvánce do postele, když ne rovnou do života. Kdyby přišel i s kamarádem v jejím momentálním opuštěném životě, proč ne? Ráda milým pocestným nabídne kus pečeně. Ale že se zatím jen 2x bavili a on už se zval na oběd, to ji překvapilo. Za 2 týdny ji pozval na kávu. A mužný muž s černými vlasy v černé košili tu seděl už zjevně jen pro ní. Když se vracela ze záchoda a zadívala se na něj z boku, jak sedí u jejich stolku, pocítila závrať z jeho krásy, z jeho profilu. Tenhle sexy chlap tu čeká na ní, proti němu smí ona usednout? A když se loučili, nechala si dát pusu jen na tvář, ale z jeho těla vyzařovalo cosi, co kolem ní tančilo, jiskrný erotický tanec ve vzduchu, pocítila závrat po druhé. Cítila žádost v jeho pohledu i celém těle a už v tu chvíli by ho bývale nechala na sebe vrhnout. A ta kachna? Zeptal se neobvykle. On s ní zjevně nedá pokoj. Jeho neodbytnost se jí zamlouvala. Tak v neděli, řekla. V erotickém operu jejich rozloučení visela kachna nadívaná mnoha přísliby. Tak to teď už to ukončím. Protože
předtím tady četl Pavel Klusák o populární hudbě, tak já se nemůžu nezeptat na ty úvody kapitol, kde jsou vždycky napsané skladby. Co to znamená? Je to nějaké doporučení čtenáře, co má poslouchat v četbě, nebo jak to jako je? Jo, tak vlastně to vzniklo tak, že jsem většinou u té písně, která tam je, tu samotnou kapitolu psala. Jako některý jsem až jako, že mi vyvolávali, protože to je dost často takzvaný psychedelický rock nebo downtempo, prostě taková jako hodně stavy měnící hudba, teda vědomí měnící, tak chci říct. Proto to tam je a samozřejmě je to inspirace pro poslech. Já jsem vlastně udělala jsem z toho na Spotify taky playlist rovnou. Věda. Katka Ručenková dosud psala poezii, až ve svých 40 vlastně se spustila do novely, krátkého románu. Za prvé ta otázka, je to nějaká ojedinělá próza a dá se bude žádat poezie, nebo už podobně jako někteří jiní básníci původně přešli v pozdějším věku k té próze, té usedlejší a zároveň trochu čtenářsky a nachalatelsky vděčnějšímu typu literatury? No, ale já už jsem vlastně napsala knihu povídek docela, to já nevím, před 17 lety možná. Takže jsem vlastně tu prozu už se pokoušela psát dříve. A... Tak jedna věc je krátké povídky a druhá věc jsou přece jenom jako souvislejší. Tak samozřejmě asi román. Jako kdekdo jsem toužila napsat jako román. Ale jde mi to prostě pomalu. Takže já to vlastně vůbec neříkám, že se nevrátím k poezii, ale mám vždycky období, kdy píšu poezii, pak prozu, pak teď se zase hodně věnu divadlu a vzhledem tomu, jak mi to jde pomalu, tak, no, tak to všechno píšu, prostě to střídám. Ta kniha soutěžila v ceně knižního klubu, což je cena pro rukopisy. Ty rukopisy chodí do té soutěže anonymně. Co tě k tomu vedlo, že jsi přihlásila do téhle soutěže a nevyužila toho, že už máš Petru za poezii doma, jsi známá autorka a takhle se spustila do té anonymní soutěže? No, tak já nevím, jestli víš, že ta cena za za to vítězství je 100 000, takže to je... A já jsem teda dostala tu druhou cenu, ale... takže jako já jsem věřila tomu, že tu knihu potom... Vydají? Nebo takhle, jako chtěla jsem nejdřív zkusit tady tu cenu, a až potom bych to nabízal do Karolínu. Tak to vyšla druhá cena, tam je asi polovička, ne? Tak. No, tak nějak. Když jsme byli u poezie, tak současní recenzenti a teoretici poezie, aby nemuseli psát, že básník říká nebo básník prožívá, tak si vymysleli termín lirický subjekt. A samozřejmě u téhle knihy spousta recenzí hledá nějaké autobiografické prvky. Tak jak má vnímat Amálie? Je to tedy prozaický subjekt? Nebo jak moc je to, vychází z tvého života, jak moc je to nějaká stylizace prozaického subjektu? Co bych tomu takhle řekla? No, to je samozřejmě prozaický subjekt. Tam dokonce v jedné pasáži z toho výletu do Japonska, tam najednou jakoby vypravěčka řekne, že tady to už není součástí příběhu prozaického subjektu Amálie. Tak jak vnímat vlastně tuhletu scizující pasáž? No tak já nevím, co chceš slyšet. Tak je tam vypravěčka příběhu, která vypráví pravý příběh Amálie, který v jisté fázi přestane být pravdivý a vypravěčka na to upozorní.
No. Mm-hmm. Takže... já, mně se líbilo, že to pojmenoval jeden recenzent v takový pěkný recenzi, že vlastně já jsem jako velice dobrá přítelkyně Amálie a vyprávím mm-hmm. její příběh. Takže já její pravdivý příběh, který je jistou fázi přestane. Jako vím o ní v podstatě skoro všechno. No. no, tak... jako já jsem původně tu knihu chtěla vydat pod pseudonymem, vlastně jsem to i poslala do té soutěže pod pseudonymem a oni mě přesvědčili, že teda mám použít svoje jméno a je pravda, že ta kniha prostě je osobní velice, což asi je poznat a proto je mi pro mě jako těžký z toho číst a vůbec se o tom bavit. No. Tak ale přesto ještě dáme šanci publiku, aby se zeptalo Katky Ručenkové. Třeba se bude chtít ještě chvíli bavit. Líbil se zajímavý, vzhledem k tomu, jaký má Amálie zápal pro to Japonsko, tak jestli se to nějak jako odráží třeba v vašem životě, jestli už jste třeba navštívila Japonsko, či jaký tým máte vztah? No, ano. tak vlastně to, co se stalo Amálii, tak to se stalo i mně. jako náhodou jsem prostě úplně propadla, teda díky četbě Murakamiho norského dřeva a posléze všech jeho knih tomu světu a jemu a začala jsem se učit japonsky. 4 roky jsem se učila, jela jsem tam, byla jsem dvakrát v Japonsku. A no, takže k němu mám jako hodně silný vztah. Já se v té souvislosti zeptám na tu obálku. Já když jsem to viděla, tak mě to připomnělo obálku románu, který je o Japonsku, jmenuje se Strach a chvění. Mm-hmm. Byl to záměr, nebo je to spíš to je náhoda. No, ale ono vyšlo teď nedávno dost knih tady s tou půlkou toho obličeje, třeba ten lékař vojáček taky měl, že jo, knihu o zdraví a ještě víc jich bylo. Tak... Ale Amálie Notombová nebyla tam... Notombová, takhle to vymyslel ten grafik nakladatelství, tak možná, že o to inspirovalo. Tak. Jestli se můžu zeptat. To čtení je sugestivní a vlastně jako se docela vesele smějeme, ale ty pocity nad tím můžou být velmi relativní. Nakolik je to vlastně veselý, nebo nakolik je tam jako vlastně přítomný humor pro tebe? No já proto jsem taky vybrala jako takovou veselější pasáž, protože ta kniha samozřejmě spíš, nevím jestli depresivní, ale je taková temná a je o tíživých věcech, prostě o vztahu k té matce a o tom zacyklení té hrdinky, se kterého nedokáže vystoupit, tak ale jako doufám, já jsem se snažila no, jako doufám, že tam občas nějaké vtipné pasáže jsou, nebo aspoň věty, tak... a taky jsem chtěla na konci, jako by, aby to skončilo nějak na něj. Trochu na něj to končí. No. Tak a o tom se ostatně může přesvědčit každý. Je to k dispozici u pana Šepka. Uvidíme, jak to bude probíhat dál. Za 12 dní bude vyhlášení vítězů, tak uvidíme, zda některá z knih, ze kterých si to dnes četlo, zvítězí ve své kategorii, nebo zda dokonce zvítězí v té hlavní kategorii kniha roku. Pokud chcete, tak můžete pro jakoukoliv z těchto knih nebo jakoukoliv další hlasovat v anketě Kosmase na čtenářů prostřednictvím internetu, to znamená na stránkách Magnézy Litre nebo stránkách Knihkupectví Kosmas. A příští týden bude poslední autorské čtení, bude tady Marka Míková, bude tady s básnickou sbírkou Falkenfrau Klára Goldstein, pak tady bude Alexander Mitrofanov číst knihy o Rusku, velmi aktuální,
A také tady bude Zuzana Říhová číst z románu Cestou špendlíku nebo Jehel. Tak přijďte. Děkuju. Naschledanou. Děkuju.